Vždycky se to musí protočit do sítičem. Ideální to je. Tomu, i když je to teplý. Tomu sítič, protočit to a... Jo, to se vždycky tak dělávalo, no. Aby se to nasal, protože to má dlouhou cestu, ta směs. To je fakt, že to je štreka. No a to má karbice dole. Kdyby ty karby byly z vrchu a šlápeš, tak tam nastříklí benzín. Takhle ne, takhle musíš nasat. Jo, to je... No, to já ty pohlídne, to je papír. Na ten musím teďka, no. Teďka, co budu dělat? No, to je něco jiného. Prostě půlnice, to je hnedka kyselský, ne? 600 otáč. Kolik? 600 otáč. 600 volnově?